Bára Országová, pole dance dělám 9 let. Začala jsem s tímhle sportem, když mi bylo 17 a nahoru jsem o něm četla v časopise a přišlo mi to zajímavé, to spojení tance a gymnastiky. Takže jsem vyrazila z hranic do olomouckého studia Apocalypse, a kde jsem absolvovala svůj historicky první lekci. A u tohle sportu už jsem zůstala. Na IPSF Pole Sport jsem se připravovala zhruba 5 až 6 měsíců, když beru v potaz i výběr hudby, takový prvotní náčrt konceptu, nápadu a tak dále. Pole samozřejmě trénink samotné choreografie. Choreografii jsem měla hotovou zhruba 2 měsíce před mistrovstvím, ale během ještě posledních 2 týdnů před mistrovstvím jsem ladila nějaké detaily. Můj vysněný prvek bude asi Tata Split. Je to takový provoz na tyči, kde by měl ten sportovec pustit obě dvě ruce, tak to se mi ještě nepovedlo. Zatím dokážu pustit pouze jednu ruku a pracuju na tom, abych jednou pustila obě ruce. A hrozně se mi ten prvek líbí, vynalezla ho, nebo vymyslela teda Natália Tatarincová, proto Tata Split. Nesnáším chopstick, i po 9 letech mě tenhle prvek nesmírně bolí pořád, takže bych se ho určitě nikdy nedala do žádné sestavy a hrozně nerada ho učím. Moje nejoblíbenější jídlo je sushi, za které bohužel týdně utrácím docela dost peněz, takže to je zároveň taková moje guilty pleasure. Vyloženě pole dance-ový vzor jeden nemám, je spousta jmen, které mě inspirují a tanečníků, na které se vždycky ráda koukám, ale od začátku mojí pole dance-ové kariéry je tady se mnou Američanka Shaina, která má asi 2 metry. Když přijde na stage, tak najednou dokáže být lehká jako pírko a za to jsem ji vždycky strašně obdivovala. Má hrozně dlouhé nohy a já vždycky na tréninku, když mám pocit, že mi to nejde a že je pro mě těžké zvednout ty dlouhé nohy a sebe se svýma 171 cm, tak se vzpomenu na Shainu a řeknu si, když to dává Shaina, tak to musím dát taky.